Čau bando, zdravím všechny příznivce metalové a rockové muziky. Jménem kapely Forest Jam bych vás chtěl pozvat na letní festiák, který jsou skutečný 28. až 29. srpna Rockart Fest v oblasti Rapoknín. Spousta perfektních kapel. My Forest Jam se na vás obrovsky těšíme, byla to dlouhá pauza. Už se nemůžeme dočkat, tak znovu uběhneme na pódium. Takže 28. až 29. srpna Rockart Fest. Moc se na vás těšíme. Ahoj.